nevím vůbec jako o co go, našel jsem to na Steamu. Byla to free to play hra, takže a hororovka, ještě ke všemu ještě taková jako low res, low poly, takže jdem to teda zkusit, hele, nevím, Beer Machine, vůbec nevím o čem to bude, pivo máme všichni rádi samozřejmě, takže let's go. Hey, kiddo, get in here. OK. Aha. Creepy as doll. Find a father, OK. Takže teda jsme asi kiddo nějaký, to vypadá. Venku je děsivo. Nope. Lednička, jasně. OK. Ty vole, čus, ne? Hey, son, you mind grabbing me a beer real quick? Synu, přinesl bys mi pivson a ty už tady nemáš, jo? Ty vohlasto, tak jo. Běž otcovi pro pivo. Takže do ledničky hádám. Už se to nese. Jednoho vychlazenýho kozlíka. Thanks, kiddo. Now go play or something. OK, bro. Co koukáš? Dobré, jdem. Běž si kreslit, tak jo. What the f? Oh shit, tak počkej, co nakreslíme? Jak to není barvu? Tak. Ja, to vyšlo. To se mi líbí. Chceš to ukázat, táto? Let's go. Shit. Čum, co jsem You got namaloval. something for me? Ha! Only drawing I want to see is a map to more beer. Grab me another beer, will ya? OK, bro, OK. Tak. Mini fridge outside, a to co ještě písem dole, bro. Už nemůžu vzít. Já nechci asi jít ven, ty vole. Co je tady? Oh, Mini fridge, to asi vedeli to, ne? No jistě. Kurva. Pěkný. Tak jo. To vůbec nedopadne špatně, že ne? Že ne, táto? Tak. Thanks. Now get lost. Jo, počkej, poděkoval, dobrý. Už jsem si říkal. Jsem hladový, najdi peanut butter jelly, OK, let's go, jdeme si udělat PBJ. Tak počkej, kde se v Americe, kde mají chleba? Lednice? Asi lednice, ne? To je taková divná země. No, jasně, že jo. To položit někam, nebo? Ako to tu funguje? Jo, jasně. Co ještě teda? Peanut butter. Co je tady? To počkej.
Neršánu hore. Táto, pojď mi to udělat, ty. Kde je PBJ? Kde je? No kurva. Co ty dveře? Co je tady? Nope. Spooky. Tady není jelly. Ani peanut butter. OK. Good to know. Tak proč teda leze ven? A řekl bys mi kurva, kde je to jelly, nebo jak, jakoby. No, že tady třeba? Now, here's the part where you leave me alone. OK. A neviděl jsi náhodou někde? Či, vole? Dobré, já se omlouvám teda, ale a tady jsou jenom pivsony a plus nápovědu nějakou. No hoší, tak to jsem teda blázen. No tak to jsem teda blázen. Tady už není hajzlák. Počkej, není to na toto? Proč to je na hajzlu? Takže dobrý, peanuts, OK. A ještě teda poslední věc. Kde je ta marmoška? Kamo, fakt jako rýhru naskávanou prostě s marmeládou. Já prostě OK. Tak. OK. Počkej, what? OK, jasně. No. A nakrájíš to teda, šefe, nebo ako? Jo, počkej. OK. Jo, jasně, dobrý. OK. Zajímavý game design. Spread peanut butter. Jo, jasně, jo, jakože jeden si to uděláš, jasně, dobrý. OK. Bych si najíst na gauč. Dobré. Pak jaký cracker, či co? Nouka. Co dávají v telce? Nic nepustím, jo? Dobré, každý to máme jinak, že jo? Je to sem? Najdi pivo. OK. Si všechno pivo, co tady je. No, jistě, že aj se sedačkou. To je prase, ten můj otec, ty vole. Ještě je nějaký? Já jsem slepý. Oh, hello there. Today we are climbing Mount Cheddar together. Would you like to come with?
Really? Wow, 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 wow. All right, let's get going. Alrighty then. Uh-oh. What's wrong? Webster? I'm a little stuck. Of course. Ready? Would you give me a lift? 3. Nestart? Jump! I'm up. Great job, Webster. I'll be right there. What Max, the will you please fuck help? am I looking at? But I'm almost up. Please, Max. No, because Hello. Why does he have a beer in his hand? I'm not sure. Ask him. You Yo, left this what? out where he could get it? Calm down. He's fine. Mámo, to není moje pivo, I am ale... so Boy, A? boy. Boy, come here now. Jo, už jdu. Jesus. Kámo, to je hrozný s ním. Ano, šéfe, co pak potřebuješ? Ano? I need another. Another one? Kam ale to už nejsou asi. Jen zvláštní pocit mám. A tady už není žádný šéfe. Nemám jít hledat jako ven, že ne? Ukradni pivo. Od souseda. No tak to je v pí. Myslím si, že je větší mlha než předtím. Mám husinu trošku. Zaklepeme, ne? Co by se mohlo stát? Nemůžu? Ok. To je tamhle, to je jaký osvětlení, to vypadá dobře. To možná i telkoš, tyve. Moje nyní. Tak bych stal pivo, mám chuť na to úplně. Potom si to dojdu. Hey! What do you think you're doing? Kámo. Oh, officer. Sir, do you know what your child has been doing out here tonight? Oh, To mi yeah, nedělej he tohleto. was just out playing. What's the matter? We've tracked a drug dealer to this neighborhood, so keep the kid inside. I'm so sorry for the trouble, officer. Son, get inside now. It's dangerous out here. Bro, ale dostatečně nebo to poslal, jakoby, halo? I'm still tired, nap again. Tak jo. Já spím na gauči, jo. Fuha. To je život teda. A když jako spím na gauči není, je celkem jako v pohodě, I would say. Kde to zase kurva sem? To jsou backrooms? Něco mi říká, že bych tam měl jít. Tak já tam půjdu, já se budu podívat schválně. Přestala hrát hudba. Najdi piva. OK. Kámo, nemám. Mně se tady nelíbí. Mám trochu husinu, já jako žohrovky moc nemusím. Ne, že bych se bál, jo. To samozřejmě, že ne. Ale... Taký Until Dawn byl celkem jako nice. Nebo Quarry.
Jenže víš co prostě. Ty fotorealistický, jako ta grafika prostě, to je daleko méně za mě scary než takovýhle. Ne, já už nechci další show. Oh. Co to tamhle jde? Tam něco šlo? Today we are Tam něco šlo vedle. playing hide and Co to seek. bylo? Have you seen my friend Webster? You haven't? That's all right. We'll find him together. He couldn't have gone far. Oh shit. Could he be under the table? Nope, not under the table. Let's check the living room. Could he be behind the couch? Not here either. He's good at hiding. But I think I know where he might be. Co to tam šlo, jakoby? To byl ten tvůj kámoš? To byl Could he Webster? be- Found you. Běž! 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 You don't want to do this. Oh, yes, I do. Hey, Fuj, je Get mu your úplně osypky hands z toho. off me. Let go of me. you said you wanted this. Son, more beer. Takže on nám zajebal Can't you hear matku. me? I'm talking to you. Bro, what is this game? Tato? Nechceš mi vysvětlit, co se děje? No jistě, že jo. You still have a beer you owe me, kid. Get back out there. Doslova, teď tady týpek říkal, že tady se potuluje drug dealer. Běž do Daxova domu. Dax? Není to ta postava ze Cyberpunku? A Daxův je zase tamten, či? Byl tady ten zase. A zkusíme tady ten, tam předtím to Ečko nešlo dát. Nope. Haló? Oh, Čus? come on in. Zníš tak divně, bro. Kámo, tak tohleto je prostě vystěný pokoj každýho muže, podle mě. To je prostě, kámo, yes. Madrace, telka, ještě tady prostě plejko a valíš, ale pivo. Šefe? Oh, you want a beer for your dad? Mhm. Yeah, there's one in my fridge, but Mhm. I need you to Jaj. do something for me in return. No, co to bude? It'll be quick. You just need to give this to a good friend of mine. I need it delivered to the trailer next to yours, but, well, I saw the guy outside. Try to avoid him. Jakýho guy? Come right back here, and I'll give you your reward. You deserve it. Package? Není v tom... Nejsou v tom náhodou nějaké látky? Ten Polda, ne? No to si píšete, ten Polda. Má tady policejní auto, no to je on, jasně, že jo.
Wait, what? Why is a kid like you delivering? Kámo, mě se Whatever, neptej. just go. Dík, bro. A jdeme pro pivo. A kde je ten typek teďka? Kámo, já mám pořád husinu, ne, jako nepřetržitou 24/7 husinu mám. Já jsem zpět. Wow, looky here. Can't believe he didn't get caught. Anyhows, it's on the table. I really do like you being here, you know. Co? I really do like you being here, you know. Good to know, bro. Teď já už nechci chodit pro piva, prosím. Ah, finally. You're being useful for once. Now, get out of here. Běž spát, tak jo. Moc rád půjdu spát. Shh. Keep it down. Max is looking for me, and I can't let him find me. I can't. Webster. Oh, Webster, come on out. Hush. He's coming now. Aren't you excited to be Oh, going here? Webster. I don't know, bro. Wait, I think I know where he is. Hello? Don't worry, viewer. I'm talking to you. Oh, please. Neruš, já se Is koukám. he... Found you. Wait, viewer. You knew where he was? Oh. Well, I think you need to go. Okay, fine. Wait, no. Bro, on to prostě narval do stromu s náma, jebe? Už tam ještě někdo seděl, ne? Oh. Oh, dang it. Come on, we need to get out of here. To počkej na mě, ale. Já mám malý nožičky. She's gone. Ne, počkej, cože? You need to keep up. Ty hajzle. Ty jsi mi zabil mámu. Kámo, to si děláš prdel. We need to leave now. Já mám przní jak Dutch Wonderland. A já to nemůžu. Tato, počkej. We need to leave now. Kámo, co? Kid, over here now. Don't make me come over there. Co zase chceš, ty psychopate? Boy, what's taking so long? Get over here. You know that money I gave you last Christmas? I need you to go over and get more beer. Okay, jo, co jsem to zase vybral? A to je free to play hra, by the way, jo, to je jakoby... A tam, že market je tamto, že?
Typeček prostě za moje peníze, který mi dal k Vánocům, prostě chce, abych mu já šel jemu, tomu vožralýmu, vole, koupit pivo. Kámo. Insane. Silent Hill a atmosféra. Brayden. Hey, little guy. What you want? You want it? We got it. Okay. Piva. Let's go. Ne, to je víno asi. Či? Já mám poslední pivo tady. Mám třeba tak bílý oči. I won't tell no one. Fred, dík. Adios, my little homie. Adios. On se teleportuje. To je Freddy. To je reálně Freddy Fazbear. To je reálně Freddy the Fazbear z 5 nocí od Freddyho. Bro, musí se trošku snažit, ale víc jakoby. Počkej. Tomu, kde je ten polda? Pomoc, kurva! Co to kurva bylo? Why are you running? Wait. Why are you running? Lose my beer? Mhm. Why, you little... Ty vole. OK, no. Tak that's it, I think. Taková jedna hubka malá. Jako za mě hodně dobrý. Za mě hodně dobrý, jakože nečekal jsem od toho moc. Ale, yeah. Byl jsem párkrát vyděšen. Měl jsem osypky, ne osypky, měl jsem musí kůži. Takže dobrý, jakože na to, že to je free to play. Zanechám asi pozitivní recenzi na Steamu, člověče. Takže tak, no. No. Tak se uvidíme zase příště u něčeho, hele. Pěkný. Za mě super, hele. Majte se. Čau.